Mladoboleslavská Klaudianova nemocnice oslavila 120 let od okamžiku, kdy byli v nemocnici poprvé léčení pacienti. Na oslavu těchto dnů se tu v rámci Středočeských dnů zdraví uskutečnila velká preventivní akce pro veřejnost. Zájemců přišlo mnoho, ačkoliv počasí vůbec nepřálo. Akce se konala pod záštitou hejtmana Středočeského kraje. My připravujeme sérii těchto akcí Dny zdraví. Tady to umocňujeme ještě tím, že 120 let od vzniku nemocnice. Je příznačné, že přicházejí lidi a mají zájem o to, co se tady děje. My samozřejmě pro kraj je zdravotnictví jako jedna z dominant a chceme hlavně dokončit investice v nemocnicích, aby ty nemocnice byly konkurenceschopné hlavně pro pražské fakultní nemocnice a chceme zachovat tu jejich ekonomiku. Během oslav si příchozí mohli nechat zdarma změřit tlak, hladinu cukru v krvi, zjistit pravdu o svém držení těla, vyšetřit kožní znamenka, zrak a připravena byla i řada dalších vyšetření. Tak kromě počasí myslím, že to je jinak úžasná akce, protože vlastně dnešní den je vlastně vyvrcholení oslav 120. výročí založení naší Klaudianovy nemocnice. My vlastně tu akci pořádáme patronaci Středočeského kraje v rámci preventivního dne Dnes zdraví. A je to vlastně vyvrcholení těch půlročních příprav v rámci výročí nemocnice. My vlastně ty oslavy začaly už na konci roku 2015, kdy jsme vlastně měli řadu preventivních programů, jak pro návštěvníky, klienty naší nemocnice. Měli jsme i koncert pro naše zaměstnance a v těchto dnech jsme otevřeli slavnostní výstavu k otevření právě 120. výročí založení nemocnice a je to vlastně vyvrcholení jako i těch investičních akcí, které nemocnice teď v brzké době realizovala. Zmiňovaná výstava ke 120. výročí založení a otevření nemocnice se nachází v komunikační chodbě. Zároveň došlo ke slavnostnímu odhalení sochy autorů Pavla a Tomáše Kverků. Roman Klesa, 1. Boleslavská, Klaudianova nemocnice.